top, water height. Pravá 8 odboč. Ještě jedno kolo bychom měli jet, ale. Ne. O to vodem ven. Prsta do pravý 6. Do levý 3. Stopa, váže hub. Levá 5 probrzdit bacha. Levá 5 probrzdit bacha. Za levá 7. Dlouhá. Pravá 5 za pič. To bylo. 60. Levá 5 pič. 40. Prsta štěrk. Pravá 7 klouže. Stáhne. Rychlá dlouhá kat. Kat bude klouzat. Vlese vodko. Do 40. Pravé 5 plus dlouhé. Konec. Pravá 5. A do levé 6. Kat málo. Klouže. Pravou 4 probrzdit. A do levé 6. A 20. Pravá 3, do levé 3, probrzdit. Repeat into 3, right, cut. Oh, shoot, oh, bollocks. Oh. Prsta, do levý 7, utahne dlouhá, rozbalí písek hodně. Bahno, 100. Prsta. Do levé 6, dlouhé, rozbalí. Dobré, tady pozor. Váže pravá 5. A do pravé 2 přes horizont. Pravá 3 přes horizont, 40. Pravá 3 utáhne, 60. Levá 4 minus asfalt. 40. Levá 3 přes horizont. 5 minus. Nebude nekoliký to, ne? No to, jestli to nebude nic dělat, máme to strojáku tak 10 kilometrů, no. Ty vole. Pravá 5 minus, do levé 2, do pravé 1, 40. 50. Brzda pravá, 6 dlouhá na horizont, plus málo. Proč? Co? Hotovo. Alternátor nebo alar. Zase to píše, přiřazí moc. Pravá 7 minus, utáhne 7 krat, delší tlápo bacha. To 3. Brzda pravá 6 minus, hned 7 odboč. Váže levá 11 středem, prosím, že zase. A pravá 8 minus středem. Motor Jest. Levou 2 do brzda, 50, levé 36, dlouhé.